Tak všechny zdravím, děkuji vám za to, že jste dnes přišli. Tak moje prezentace se jmenuje Jak změnit svět konopným podnikáním. Já v to věřím, ale jde o to, že si musíte říct, co a jak udělat, abyste pomohli tomu své komunitě a celému světu zařídit si jisté živobytí. A já se s vámi podělím o zkušenosti za 4 dekády v oboru. Tak poté, kdy jsem pomáhal prosadit zákon první legalizaci vlastně marihuany v Kalifornii v roce 72, začal jsem vyrábět v roce 80 tofu komerčně a také jsem mu uvedl na trh prvních 150 sojových produktů, národní trhy, mezinárodní. Tím, že jsem prostě dělal bezpečné produkty, zasadil jsem se o přechod. V roce 1980 to bylo vegetariánství, později kanabis se stal legálním a prosadil jsem kulturní reformu. Já jsem věřil, že ty produkty, které jsou na regálech a které lidi mají rádi, musí být bezpečné. Já jsem rozjel podobné podniky a radil jsem ostatním, aby rozjeli podobné podniky, protože mi bylo jasné, čím víc jich tam bude, tím více bude aktivismu. V roce 1993 byla moje firma na seznamu 500 nejrychleji rostoucích, které prodávaly tofu Američanům, to je dáviděnou potravinu, jak řekl Reagan. Potom já jsem v roce 1994 také prostě nějakou změnu z užívání semence nebo konopného semínka jako součástí místo soji. Dále také tenhle sýr byl prodáván v supermarketech a ve vojenských jídelnách a aktivismus tak šel na regál doslova. My jsme byli také známí jako podporovatelé inovativního marketingu. Měli jsme nakonec 15 nejlepších ve své třídě konopných produktů, jak čerstvém zboží, tak mraženém, a to v Severní Americe i jinde. Měli jsme často jsme byli prostě první. A byla firma s nejlepším výrobními postupy. My, když se skupina Fiber Group použila DA, a žalovala ji potom, já jsem se rozhodl, že ne kvůli lži tedy, já jsem a zabila tak potravinový trh s konopnými produkty, jsem prodal tu svoji sýrárnu a odešel jsem do Amsterdamu. Já jsem napsal s přítelem 2 kuchařky na téma hemnata, teď abych mluvil jasně. Cannabis to znamená hemp, konopí a marihuánu. Téměř 12 000 let kontinuálně existuje a užívá se bezpečně člověkem kolem na celém světě a dá se požít ke všemu. Jako textilie, potravina, palivo, prostě kde co. Je bezpečná, efektivní, populární léky, které jsou vydávané lékárnami, předběhly FDA o 100 let. CBD bylo v našim potravě, v potravinách, lepřičo, krmivech zvířat již celé tisíciletí, jakož i hlavní kanabinoid, který je součástí konopného semínka. Je to lží, kterou říkali podporovatelé nebo propagátoři prohibice, že potřebujeme více studií, než můžeme něco legalizovat. My již víme mnohem více, než jsme kdy věděli o běžných v televizi inzerovaných lécích.
Vajax FDA registrovaný lék zabil 83 tisíc lidí, než byl stažen z trhu. A co, kolik lidí zemřelo na kanabis? Nula. Zájem vědců stále roste, to znamená s téměř 300násobným počtem studií, které zmiňují za posledních 10 let kanabis. Proč zrovna kanabis? My žijeme v době, kdy už nejsme na počátku, či je to jako na počátku zavádění automobilů, cestování letadlem a plastů. Je to stejně rozmanité. A ignorovat to, tak jako jsme chtěli ignorovat automobily nebo letadla, by bylo konečně nesmyslné. Většinou konopných podniků podnikají eticky a mají poslání pomáhat lidem. V době, kdy to slova neslyšíte, protože většina lidí akceptuje jakoukoliv živobytí po době recese, kdy vlastně živobytí, které správné etické, je darem. Tady máme některé ty základní produkty, primární produkty, které pak, to jsou primární produkty a z nich pak dělané produkty jsou takzvané sekundární. Mnoho kanabinoidů pro léčebné použití je také získáváno možná 144 a další budou možná ještě objevené. Chemurgie, výroba biopaliv. Tady se praví podle toho principu chemurgie, že cokoliv, co se dá vyrobit uhlovodíkem, se dá vyrobit karbohydrátem či uhlovodanem. Teď za mého života většina důležitého výzkumu a rozvoje v oblasti konopí se vlastně odvíjí komercionalizace kanabidiolu či CBD. My všichni dlouho vlasatí lobbyisté léta působili v tom smyslu, aby semínka vlákno nemohlo udělat to, co udělalo jedno dítě, které se prostě chopilo nějakého, nebo dostalo k úřadu legislátora. My musíme stanovit priority toho, které produkty by měly mít přednost, a to na etické bázi. Například lék dostane prioritu nad potravinou nebo před netkanými textiliemi a tak dále. Priorita se prostě. A já se teď soustředím na tu stránku konopy, kanabisu. Jakmile bude THC legální, můžete vždycky prosadit jeho začlenění. Je to vlastně konopí vašich dědečků, toho starého životního stylu. Ale tohle je nový model. To je model takzvaného Green Buffalo, kdy se využijí všechny části rostliny, květy, semena, stonek, kořeny. A tohle je případ, ukázka takového pěstitele, který to rozjel ve velkém Kolorádu. Ale tohle je nový takový paradigma, nový model, kterýmu já říkám Hemp 2.0. V Kolorádu se to osvědčilo, pouze samičí rostliny, pěstované na CBD a terpeny a často pak použití těch kořenů pro typické místní užití. Jedna třetina držitelů licence v Kolorádu pěstují uvnitř doma a dělají právě Hemp 2.0 za umělého osvětlení, mají 4 sklizně do roka, z 10-20 řízkování na matečnou plodinu každých 10 dní. Je to dobré pro léčebné užití, předchází to mnoha problémům, onemocněním a trh se čeká, že se do roku 2020 strojnásobí.
To je něco takového, že neskutečně hodnotu. Takže CBD jen z Colorado má, ze státu Colorado má 11-násobnou cenu než to, které je dováženo do USA z Kanady. Kdo může začít působit v tomto oboru? Prakticky kdokoliv. I ty, kteří se těžko zaměstnávají. Jste chytrej člověk se zelenýma rukama nebo prostě s nadáním k zahradničení. Máte to v krmi nebo jste kreativec nebo máte rád chemii nebo jste šikovný člověk. Manuálně chcete navrhovat zařízení nebo vyvíjet nové léky a potraviny. Jste dobrý businessman, umíte opravovat stroje nebo udržovat a provozovat. Jste skvělej šéf, kuchař, laboratorní myš nebo programátor, právník, který se chce přeživit na té zelené horečce, nebo prostě máte MBA, PhD, nebo máte pouze svářecké zkoušky. Jestli ten mladý průmysl nebo odvětví kanabisu má pro vás pro všechny místo. Takže ten kanabiznis, to je cesta, na kterou, když se vydáte, znamená to, že se vydáte do světa legrace, zábavy, kreativity, lukrativnosti a teda. Ale vy můžete mít pod palcem doslova výsledky té své činnosti. Ale jak začít? A v tom právě tkví to umění. Musíte se zanalyzovat, kde, v čem jste dobrý, v čem jste, máte nedostatky. A v čem byste chtěli vynikat třeba, nevím, a kde být za 5, 10, 20, 40 let. I vaše testy ze střední školy, scholastické schopnosti o nám něco řeknou. U mě bylo řečeno, že bych byl dobrý podnikatel nebo hudebník. A nakonec dělám obojí. A musíte se rozhodnout, kterým směrem jít. A jít tam, kde vás to i třeba nebaví. To jsou všechno takové tipy na to, co dělat. Budete dělat do noci, rodina nebude souhlasit s vaší činností. Nejdřív budete mít příliš malý příjem, moc se nevyspáte, nevyspíte. Budete muset ale vytrvale postupovat ke svému cíli. Není to pro každého ten život podnikatele, ale pro ty z nás, kdo si ctí a váží, kdo ctí a váží si nezávislosti a chtějí mít život pod kontrolou, chtějí se rozhodovat sami, to je přesně ten řádný způsob. Já zejména bych měl lidi, kteří se považují za neschopné v jiném směru, ale mají rádi, jak říkám, pod kontrolou svůj život, jde do toho. Dokonce já jsem se stal prakticky nezaměstnatelným vzhledem k bipolární maniakální depresi. Přesto, protože jsem měl vlastní podnik, musel jsem se toho chopit, měl s určitými omezeními, kterými se trpěl, ale přesto jsem to dokázal. Dokázal jsem jak maniak pracovat 20 dní, skoro nespat. A potom jsem si zase lehl a týden jsem nevstal z postele. Začal jsem vlastně na hodnotě $400 a později jsem to prodal ten pek za 3,7 milionu dolarů. Tak je to možné. A jestliže nejste typ podnikatele, pracujte pro ty, kdo to v sobě mají. Třeba se vám někde v hlavě jednoho dne něco rozsvítí, něco vás napadne a bude to, když budete dělat takového hlavního, já nevím, pěstitele, můžete si vydělat až 200 tisíc ročně, nebo dělat extrakci, laboratorní technika, zaštipávat nebo trimovat prostě běžného pěstitele, ale nebo nějakého skladníka. Každý si tam něco najde. Můžete řídit náklad, jak tady to vozí. Někdy vidíte to, že někdo z běžného zaměstnance se stal milionářem, protože si mohl odkoupit akcie dané firmy. Tak já tomu nechci říkat černý trh. Já to raději nazývám trhem svobodným, populárním či takzvaným trhem dědictví. Tohle opravdu není
neexistuje nic jako bílej trh a jediný rozdíl je ochota státu držet ty federály od vás a nenechat vás zatknout. Takže opravdu je to takový test toho nového myšlení, nového způsobu těch starých. Já všechny, který znám, všechny podnikatele v kanabisu začali tím, že prostě prodávali marihuanu kamarádům. Válka vyhlášená drogám vytvořila vlastně podnikatelský boom, konjunkturu, kde se člověk učí, jak se pohybovat na straně nabídky, poptávky, služby zákazníkům, cenotvorby, matematiky, kontroly zásob, marketingu, kontroly kvality, balení, vyznání se v zákonech, dosahovat souladu a všem tím ostatním. My, jestli jste opravdu dobrý v té oblasti pěstování, tak dělejte šlechtění. Nemáme třeba dost těch kultivarů, které potřebujeme. A jedna výhoda je, že se nemusíte na ostatní tolik spolehat v té denodenní bázi. Když třeba jste dobrý designer strojů nebo konstruktor, vy postavte a navrhněte nový stroj na extrakci nebo přístroj. Nové techniky extrakce stále vznikají, stále se nabízejí, ale zároveň je i dost místa pro vylepšení věci, jako jsou ty přístroje na trimming, na to zaštěpování, nebo střihávání dále dekortikátorů, vláken a další, nebo těch strojů na předení netkaných materiálů, textilí. A jestli jste spíš takový vědátor, než že byste měl ty zelené ruce, čili že máte práci na zahradě a na poli v krvi, pak radši začněte vyvíjet technická řešení běžných problémů v našem odvětví, třeba procesní kontrola, kompliance, neboli soulad s tím zajištění kvality, výzkumný nástroje marketingu, prostě cokoliv. I v potravinách je otevřeno hodně ještě prostoru, nebo nik, vezměme si konopné květenství, dále celá semínka, nebo loupanák, semenec, olej ze semínek, esenciální olej z květu, prostě všechno. Já jsem si dlouho říkal, že ty poživatiny se dělají špatně. Nechci, aby ta vaše potravina mě dostala do rauše. Já chci, aby ty moje potraviny mě dostaly do rauše. Tak prostě si to musím zařídit. Buďte první v tom konkrétním obaru, který budete dělat. Jenže já jsem ovlivněn tím, že pracuji jako marketer v marketingu. Já jsem se vrátil na univerzitu, už mi bylo 20 plus, abych se ještě dostudoval. A to v době, kdy se hodně soustředil jsem se na rozvoj značek. Takže proto jsem tady, abych vám něco řekl o budoucnosti značek, ne produktů, těch brandů. Všude, včetně v B2B a v oblasti těch dodavatelů do velkoobchodu, kde je to jsou všechno oblasti neviditelné spotřebitele, ale i třeba jména odrůd jsou jako takové malé značky. I kdyby to byla třeba jenom, já nevím, vodní čerpadlo, musíte tomu dát nějakou značku. Když tady si vezmete, že máme 70 tun semínek nepnejch, můžete mít dva různý způsoby provozování svého podniku a i různý velikosti. Třeba rozdíl pak znamená, že z těch 70 ton může mít i 34x vyšší příjmy, pokud budete mít brandovaný nebo značkový sekundární zpracovaný tedy produkt oproti primárním komoditě neboli vlastně surovině. Podívejte se kolem sebe a udělejte nové produkty. Pokud existují, pokud něco chybí, tak to vytvořte.
teď, jak se říká, třeba seberte ty trichomy předtím, než se odstraní, nebo získejte, pardon, než se odstraní semínka, nebo možná udělejte moonshine s etanolem, se stonku, což obyčejně se stává pouhým odpadem. A nebo nový způsoby extrakce vymýšlete, ale máte obrovskou moc, ale musíte to realizovat tak, aby jste způsobili změnu. Nicméně neberte, nebuďte naivní. 90% podniků, které existují, je to vlastně takovej boj bez vězňů, který vycházejí na nulu, ale najděte těch zbývajících 10%, kdo jsou jiní a spolupracujte s nimi. Čím dříve zjistíte, s kým spolupracovat, tím lépe. Lépe dneska spolupráce, aliance, partnerství by měla trvat tak dlouho, jak trvá průměrný kontrakt s OSVČ 3 až 18 měsíců. Trh a svět se mění tak rychle, že nějaké dlouhodobé závazky by mohly být fatální. Závazky spočívající v starých technologiích, co-branding, co-marketing, všechno. Veletrhy, stánky na veletrzích, společný prodej a tedy prostě gorilla marketing. To všechno může být mnohem, mnohem přínosnější, exponenciálně silnější. Teď. Ale nechoďte do asociací, do sdružení, protože je velice málo v tom oboru marihuany dobrých sdružení. Oni v jádru udělali více škody, než více zla, než by byli pomohli. Jestliže jste třeba pěstitelem, dejte se do obchodní komory. Jestliže jste potravinářem, spojte se s komorou potravinářů a ta vám pomůže, ale hmatatelně. Někteří opět říkají, že první zaměstnanec je nejdůležitější pro vás. A já si myslím, že nejdůležitější a kriticky je pro vás první konzultant. Nevyhnutelně ho budete potřebovat, abyste prostě neselhali. Já například jsem všechno outsourcoval, co jsem mohl. Brokři byli prostě prodejci z cold storage, to byly naše sklady, distributoři se postarali o dodávání, merchandise, prostě všechno. Vše, co udělala moje firma, bylo to duševní vlastnictví, s kterými jsme přišli, brandy, recepty a spravovali jsme účty. Hledejte způsob, jak by někdo pro vás udělal ten produkt, místo abyste to dělali sami. Já jsem začal tím, že jsem to vyráběl sám, pak jsem to měl vybaleno od někoho jiného, ještě s reklamním předmětem. Vy se prostě soustřeďte na to, co děláte nejlépe, na své ústřední kompetence neboli schopnosti. Můžete něco zadat, místo abyste to dělali interně a budete to mít mnohem levnější, budete mít lepší cash flow vedle co-packingu. Další trik tak je nechat si dojít tomu, že váš zákazník vám zaplatí dřív, než vy budete muset zaplatit tomu svýmu. Jinak budete muset to pěstování platit z kešeně hotovostí a to bude znamenat nárůst zase pohledávek. A když budete mluvit s právníkem, tak si pamatujte několik věcí. Čím víc se bojíte práva zákona, tím on víc vydělává. Čím víc nejistoty do vaší mysli zase je, tím více peněz vydělává. Takže vemte ten jeho názor a pak si to rozmyslete.
co on říká, myslíte si, že opravdu se hodí pro vás nebo pro ostatní? Možná, že našli tu stříbrnou kulku či bezpečné řešení, ale třeba se zrovna nehodí pro vás. Můj právník či právníci mi říká, abych začal prodávat už v roce 94, ale já jsem, abych nezačal prodávat tehda, ale já jsem viděl, že je to správně, takže jsem se do toho pustil. Je to takový žonglování. Uber a Airbnb uspěli přesto, že jejich činnost byla v mnoha městech nelegální. Každý den se mění okolnosti a ty okolnosti musíte zvládat. Ale nenechte nikoho, aby vás vyhodil z konceptu. Musíte si prostě všechno zvládnout, musíte na všechno najít řešení, co vám přijde do cesty. A teď mi dovolte, abych vám trošku vysvětlil takzvaný IMIS, mýtus Michaela Gerbera, jak se to váže na pěstitele. To, že jste dobrý pěstitel, neznamená, že musíte být dobrý manažer toho podniku, té činnosti pěstitelské. Vyžadují to dvě různé sady dovedností doslova. Představte si, čím vším se musíte vyrovnat s tím, jak pěstovat v těch sklenících, bezpečnost, otázky zdanění, banky, licence, kontrakty, nákup toaletního papíru, a nevím co všechno. To všechno, tyhle běžné přízemní věci musíte zvládnout, ale nebylo by dobré, kdyby to dělal ten nejlepší pěstitel mezi vašimi lidmi, jestli to myslíte vážně s tím, že byste dali dohromady tým, tak uvažujte o takzvaném human design, jako způsobu lidský takový prvek, jak byste dali dohromady lidi a vyplnili všechny mezery, aby vám prostě nikdo nechyběl. Kéž bych to býval, byl měl tenhle nástroj před desetiletími. Tak jak všechno tohle souvisí s těmi neziskovými pacientskými sdruženími nebo organizacemi. I když prostě vytváříte něco udržitelného, nejde vám o zisk, musíte to řídit jako podnik, potřebujete efektivnost v tom získání, zásobování lékem, dále balením. Navíc mějte pracovníky stále motivované, plaťte dobře, získávejte další prostředky tím, že koupíte další podnik nebo získáte dary od dárců, sponzory. Uvažujte o tom družstvu neziskovém těch pacientů jako o vlastně podnikatelské činnosti a nezměňte při tom své poselství. Jedním cílem života je objevit své talenty či nadání a pak je hodit v šanc světu a prokázat nebo provést tu změnu, kterou je potřeba. Začněte u sebe, začněte, rozjeďte ten kanapný podnik, ono vám to dá obrovskou sílu vyjednávací, kdybyste potřebovali cokoliv, můžete se na mě obrátit s čímkoliv, s radostí. Milion způsobů, jak se ke mně dostat, třeba bych vám mohl nějak pomoci, tak a to by bylo všechno. Děkuji, mnohokrát děkujeme za to, že jste přišli.